Pan Odvárka je tady, zatím nevinej, dobrý. Tak se podíváme, co se dělo. Jo, tohle je dobrý. Prosím vás, tohle je Pepa, ten kope díru. Tohle je vývojový manažer, tohle je PR manažer, projektový manažer, vnitřní auditor, IT manažer, bezpečnostní technik, manažer pro komunikaci, manažer logistiky, manažer marketingu a personalista. Myslím, že to je docela výstižný, že to tak na mnoha místech skutečně je. Lvice americké zoo zabila lva, se kterým měla mláďat, a mě to ochromilo, že i v přírodě se děje to, co se děje mezi lidmi. Strašný. Zhluboka dýchat a bzučet. Chytré triky, které vám pomohou rychleji usnout, to nevím. Protože představa, že bych začal bzučet, by mohla rušit moji partnerku, a to ještě horší alternativa je, že by začala bzučet partnerka. S argumentem, že nemůže usnout. A třetí možnost je, že by nám v pokoji bzučela moucha, to bychom usnuli oba dva asi, ale bzučení nepovažuji za tak dobrý nápad. A tohle to je z kandidátky do nedávných voleb. Magister Jan Zvoník, 31 let, místní alfa samec. Nezávislý kandidát bez politické příslušnosti. Ale dobrý, jako i upřímnej, otevřenej. Tak to by bylo pro dnešek všechno.